Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na dnešní přednášce. Vítám vás za kulturní zařízení města Valašského Meziříčí a vítám vás taky za naše muzejní a galerijní centrum. Jsem rád, že jsme se tady sešli v takhle hojném počtu. A dnešní přednáška se bude týkat moderní architektury, použití moderní architektury ve spojení s památkami. Přítomní jsou tady se mnou pánové Pospíšil, inženýr architekt Pospíšil a inženýr architekt Karlík, kteří se zasloužili ve svém ateliéru R olomouckém, kteří se zasloužili o realizaci jednoho z takových velkých projektů památkových poslední doby, a to je oprava paláce hradu Helvštína. Je to projekt na naše poměry možná trošku zvláštní, novátorský, řekněme, snad i trošku kontroverzní, takže já doufám, že bude nějaká diskuze s pány, už jsme to tady trochu probrali, myslím, že se na to těší, že tohle téma otevřeme. A já vám jenom ještě pár takových stručných věcí k organizaci dnešního večera. Já za chvíli předám slovo pánům, aby nám odprezentovali tedy, co se na hradě vlastně stalo, jakým způsobem jsme došli a jakým způsobem se vše realizovalo. A potom můžeme se pustit do nějaké diskuze, můžeme si o tom popovídat. Jenom dneska jsme přistoupili k takové drobné inovaci, která vyplynula z toho, jakým způsobem jsme vlastně pracovali během závěrky na hradě. Totiž, že celou dnešní besedu přenášíme zároveň do online prostoru. Takže všechno, co tady dneska zazní, bude, nebo v tuhle chvíli se přenáší na YouTube a Facebook našeho zařízení. Můžete si to podívat na to i se záznamu. Dneska z technických důvodů nemáme povoleno, nebo nemáme to zařízeno tak, že by nám i lidi zvenku mohli posílat své dotazy tady k nám. Tak to jsme to dneska nezařizovali. Nicméně potom, když se budete na něco chtít zeptat, tak aby ten dotaz byl slyšet, tak já vám předám takto mikrofon, a jestli byste byli tak hodní a řekli to do toho mikrofonu, aby to slyšeli i diváci, kteří nás sledují teda. Tak, já myslím, že všechno podstatné jsem řekl. Zároveň ještě si dovolím vás teda pozvat, zároveň tady tato forma je takovou generální zkouškou na festival Chaverut, který začíná besedou s izraelskou velvyslankyní příští neděli, takže jste samozřejmě srdečně zváni i na naše další programy. A abych nezapomněl, výstava České ceny za architekturu je v naší přízemní galerii, takže pokud budete mít možnost, určitě se zajděte podívat. Děkuju a předávám slovo. Dobrý den, děkujeme za úvod. Musím se ještě jednou představit, co jmenuji Vlzda Pospíšil a můj partner je Martin Karlík a jsme z Olmuského ateliéru R, jak bylo řečeno. Chcem odprezentovat příběh obnovy hradního paláce na hradu Helvštíně. V podstatě velmi stručnou formou původní stav, genezi i ten konečný výsledek, možná někteří z vás ho znají, možná tam na tom objektu už byli. Helvštín, v podstatě historie Helvštína sahá do 14. století. Jedná se o druhý největší hradní komplex v České republice po Pražském hradě. Hrad má čtyři nádvoří a vlastně to, co vlastně bylo naším úkolem, co jsme řešili, tak byla obnova hradního paláce na tom nádvoří čtvrtém. Helvštín jako takový je od poloviny 18. století zříceninou a v 80. letech 20. století začala pozvolná obnova Helvštína, kterou zahájil pan doktor Kardasí a jeho tým, a vlastně ve spolupráci s dobrovolníky z hnutí Brontosaurus začali s postupnou obnovou hradu jako takového. V rámci vlastně těch prací, které tam byly provedeny, která nejenom tedy obnova, ale také tam byla budována spousta, řekněme, nových objektů, které pan doktor Gardavský si trošku jakoby vytvořil na základě své fantazie, na základě i vlastně faktů, které měl. Takzvaná česká věž, která vlastně tam nikdy nebyla. A na druhé straně díky tomu
Pražskému se, jehož tím stalo poměrně populárním místem, protože to, co tam vybudovali, tak byly objekty provozně technického zázemí, jako restaurace, toalety, ubytování, kastelána. A samozřejmě velkou měrou, jak si narůstu návštěvnosti Hoština přispěl i vlastně každoroční festival kovářský Hephaistone, který vlastně tam probíhá už po řádu let. Díky panu doktoru Gardaskému a hnutí Brontosaurus v podstatě se podařilo také to, že palác, který vidíte tady na tom obrázku, fotografii z dronu, tak se dochoval v takové podobě, v jaké se dochoval. Protože samozřejmě, pokud by se nechal volně chátrat, tak z ní nezůstalo ani to, co z ní zůstalo. Ten palác, tomu byla mu vlastně sjednocená výška někdy v 80. letech. Byla sjednocená vlastně nivelita té koruny toho zdiva. To znamená, že vlastně byla částečně někdy nastavována a to byla jakási vrstva, do které my jsme si mohli potom dovolit třeba vkládat nové konstrukce, které byly potom využity pro to zastřešení. Ale i přes tu obnovu, která tam třeba v té druhé polovině to 20. století probíhala, tak se stalo to, že musel být vlastně Helštinský palác v roce 2014 uzavřen pro veřejnost, protože vlastně už nebyl bezpečný pro návštěvníky a uživatele toho objektu. My jsme se dostali k projektu Helština v roce 2015, kdy jsme byli osloveni Olomouckým krajem jako vlastníkem toho objektu. A bylo to vlastně už poté, co historicky byla snaha zastřešit nebo nějakým způsobem vyřešit obnovu Helština z nějaké dlouhodobější perspektivy. Těch pokusů bylo historicky několik, potom si na nějakých dalších obrázkách třeba ještě ukážeme, ale nikdy se vlastně nesetkali s nějakým kladným ohlasem památkové péče, až vlastně my jsme, když jsme přistoupili k tomu objektu, tak jsme vlastně už dostali jakási striktní pravidla, striktní omezení, co si vůbec můžeme a co si nemůžeme na tom Helštinském paláci dovolit. Ta pravidla se týkala toho, že musí vlastně, protože Helštín byl zříceninou a byl torzem jakési stavby, tak musí být zachována vlastně torzalita a torzální pojetí té architektury. Že konstrukce, které tam budou vkládány, musí být reverzibilní, to znamená, že je možné je teoreticky znovu vymontovat a ten objekt by měl vypadat tak, jak vypadal asi před tou rekonstrukcí nebo před vložením těch nových konstrukcí. A třetí zásadní kritérium nebo požadavek ze strany památkové péče byl ten, aby nebyly nijak narušeny dálkové pohledy a případné zastřešení, pokud by k němu došlo, takže musí být řešeno tak, aby bylo skryto vlastně za tou korunou zdiva, tak aby vlastně nedocházelo k navyšování nebo objemu nebo výšky té stavby. Tady vlastně jsou obrázky z toho roku 2015, kdy my jsme přišli na Helštín a kdy teda ten palác byl ve stavu takovém, že byl nestabilní v některých částech z hlediska nosných konstrukcí, protože docházelo k odtržení třeba severovýchodního nároží nebo k vyklánění hradebních zdí, takže by vlastně, pokud by se nechali bez nějakého zásahu, tak by hrozilo opravdu jejich zhroucení. To zdivo bylo rozvolněné, protože nebylo kompaktní díky tomu, že srážková voda, která do něj postupně zatékala, tak vyplavila vlastně to spárování, takže i jakási homogenost toho zdiva se vytrácela, že se uvolňovaly jednotlivé prvky kamenů nebo cihel. Stejně tak to bylo u třeba záklenku oken, kde je vidět, že už vlastně nefungoval ani někde klenební efekt, ale jenom nějaká jakási soudržnost ještě zbytků vlastně té malty, které tam byly. A opravdu vlastně to byly ty důvody, proč byl ten palác uzavřen, protože hrozilo to, že buď to spadne někde nějaký kus klenby nebo nějaký kus cihly, kamene a způsobí někomu úraz. Také vlastně ty zbytky kleneb byly vystaveny
nebo i těch konstrukcí, co tam jsou, tak byly vystaveny nejen povětrnosti, ale také jaksi biologickému napadení. To znamená, že tam vlastně byla náletová zeleň, náletové dřeviny, které byly v celém prostoru toho paláce. Tady vidět to rozvolněné. Možná doplnil vlastně k tomu, že ta podmínka Národního památkového ústavu, že ten objekt vlastně musí i po té obnově, no po té sanaci statické, zůstat jako turzální památkou, tak znamená to, že de facto by se vše mělo nějak jako zafixovat, stabilizovat, ale ten věm by měl zůstat téměř takový fotografiích vlastně před tou obnovou. Já teda jsem se tady ještě vzal jako takový tazák, protože my teďka tam máme jako různé debaty a dotazy právě na téma torzální architektura a torzální památka, tak jsem takovou pěknou definici, co to vlastně torzální památka je, a já vám to jenom přečtu, to jako jedno souvětí, že torzální památky představují zbytky staveb vystavených povětrnosti, zatékání sračkové vody a teplot. Jejich materiál je různý vody. Proto mají zachovány nejtrvanější konstrukce. Jedná se to nestavby, používatelné v dobrém technickém stavu, ale to za osvaru. Vlastně, my jsme přišli do Helštín vlastně do fáze torza v rozkladu a cílem toho vstupu bylo vrátit kondici nebo technický stav té stavby kus zpátky proti času, ale od toho okamžiku dokončení té obnovy, té rekonstrukce, zas už vlastně ten dům plynule jakoby chátrá jako torzo, nicméně je obohacen, jak víte, posléze o řadu hlavně teda statických jako zásahů, které by měly výrazně pohodnost prodloužit, že třeba další 100 let nebude nutné nějaké fotografie, kterou vidíte, tak znázorně ten největší vlastně prostor objektu, a to je rytířský sál. My jsme při přípravě toho projektu měli k dispozici fotogrametrické zaměření, což je taková památkové péči celkem už obvyklá věc. Pro nás to tenkrát bylo poprvé, co jsme se s tím setkali. Je to v podstatě 3D model toho objektu, který je tvořen tak, že vlastně dronem, který létá kolem těch jednotlivých konstrukcí, tak je pořizováno miliony a miliony fotografií, které potom software dává dohromady a vytváří vlastně z toho ten celkový model. Podle toho, kolik těch fotografií je, jak jsou kvalitní, jak je kvalitní ten software, tak je potom kvalitní i ten výstup z hlediska podrobnosti. Tady v tom případě ta podrobnost nebyla tak vysoká, takže my jsme nemohli ten model použít tak, že bychom do toho vkládali, že bychom projektovali jakoby to, co vlastně tam vkládáme, nebo to, co upravujeme, že bychom projektovali přímo ve 3D. Tvořili jsme si z toho jednotlivé 2D výkresy, ale pomohlo nám to velmi právě v analýze těch povrchových úprav a jejich aktuálním stavu a k navržení vlastně těch ploch, které budou potom následně nějakým způsobem buď to povrchy upraveny nebo třeba ponechány bez omítek a tak dál. Takže tady je vidět na té levé straně vlastně ten 3D model, který potom z toho fotogrametrického zaměření dostanete, a tady vlastně na té pravé straně jsou ty jednotlivé 2D řezy, které my jsme pak používali. Tady třeba vidět, že tam, kde se ten dron jakoby nedostane a je těch snímků málo, tak pak ta podrobnost je malá a i ty konstrukce vlastně jsou jakoby zprůměrované. Ta možnost vlastně na zvětšení podkladu nebyla, protože to objekt byl pouze v úrovni přízemí, nebylo tam lišení, to bylo komplikované, takže to digitální vlastně skenování, ty fotografie, které se potom spojovaly v softwarově, tak to byla jedna šance, jak dostat vlastně ten podklad vlastně toho modelu zámeckého paláce, herního paláce. A toto vlastně taková jenom úsměvná malůvka, když jsme vlastně vytvořili ten koncept na základě zadání a podmínek památkářů, a tak jsme měli prezentaci na půdě Olomouckého kraje, který byl investorem té akce.
a kde jsme teda představili ty myšlenky našeho řešení. A tady vlastně na tom náčrtu je vidět vlastně ten směr, kterým jsme vlastně vydali, a kde vlastně kromě té obnovy těch původních konstrukcí jsme se rozhodli vložit do těch kulis té původní stavby konstrukce nové, způsobem neinvazivním a, jak řekl kolega, reverzibilním. A v podstatě po té prezentaci, která byla na tím širším fóru, protože si myslím, že těch nových prvků byl velmi, velmi překvapivý pro všechny přítomné. Ředitel Olomouckého národního parku ústavu pan doktor Chupík asi po dvou minutách ticha se ujal slova a prohlásil, že se jedná o velmi silný projekt, který slouží podporu, a v podstatě pro nás to byl jakýsi signál, že jsme vstoupili do jakési partnerské debaty s památkáři z Olomouce, a vlastně od toho okamžiku jsme v jakýsi periodách se potkávali v pravidelných intervalech nad tvorbou toho konceptu. Z hlediska investora šlo především o to ten palác zastabilizovat, z hlediska uživatele šlo také o to, aby se rozšířily prostory pro sbírky uměleckého kovářství, s kterými Helvštín a Muzeum Komenského v Přerově, které je uživatelem toho objektu, tak kterými disponuje, a které si jim neustále díky Hefajstonu rozšiřují. Vlastně i na to rozšíření expozic se podařilo potom sehnat vlastně dotaci a většina finančních prostředků potom na obnovu toho paláce šla z té dotace na ten účel rozšíření právě těch expozic. A protože to bylo jakoby nosným tématem rozšíření expozic, tak jsme vlastně, tady vidíte půdorys přízemí, nejspodnější, protože pod tím existuje ještě suterénní podlaží, které pod úrovní toho vstupního nádvoří. Tady to je jakoby zvýšené o půl vlastně patra nad úroveň nádvoří. Tak tady to vstupní podlaží jsme koncipovali v podstatě jako galerii, kde budou vystavené ty jednotlivé exponáty právě jednak toho Hefajstonu a jednak se tam měla prezentovat historie jednak toho hradního komplexu a paláce Helvštína. Proto vlastně jsou tady vložené betonové podlahy, které tvoří jakýsi fundament, jakousi základní hladinu, takovou neutrální, na níž mají ty exponáty získat jakýsi akcent a být tam vlastně vystaveny. Čili v tomto podlaží dominuje jako ten první moderní materiál, který jsme tam použili, a to je beton. Ty betonové kry, které tam jsou vloženy tak, jak i všechny ty ostatní konstrukce, které jsme tam vkládali, a to tak, aby jsme co nejméně se dotýkali těch původních konstrukcí, to znamená, jsou vloženy vždycky tak, že mezi těmi původními zdmi nebo stěnami a těmi novými podlahami jsou vlastně vysypány štěrkové chodničky nebo štěrkové distanční plochy, které také vlastně pomáhají vyřešit ten problém té nerovné historické zdi a té přímé linie té nové konstrukce. Tady vlastně už je vidět na tom 3D modelu ta vložená vlastně nová část, která se uhrává hlavně v úrovni druhého zemního podlaží. Jak jsme již zmínili, tak podmínkou pátka konstrukce nesmí být invazivně do historického zdiva, takže všechny vlastně jsou vkládány buď to do původního otvoru, anebo jsme využili širší vlastně dimenzi zdiva přízemí proti hornímu patru. Na ty přesahy byly vlastně uloženy ty jenomí podlahy. Krom toho ještě vlastně v místě původních schodišť vytvořeny pět jakoby nová schodiště, a právě na tom principu, který se uplatňuje ve všech těchto částech, ani ta schodiště nejsou
pevně spojena s těmi původními konstrukcemi, ale jsou vlastně oddatována od toho původního zdiva, tak vlastně trošku vypojí v tom prostoru a má to trošku evokovat i právě ten požadavek na tu reverzibilitu, to znamená, pokud by někdy bylo potřeba rádi se vždycky vymontovat a odvést vlastně pryč. Možná to navázal tím, že my vnímáme ten příběh toho veštěna jako příběh konkrétních lidí, možná no mnohle. My bychom změnili také to, že kromě toho, že my jsme zpracovali projektovou darovatelem celé té stavby, bylo združení firm Hochtief a Archat Pomatky, ale tam pracovala zase spousta dalších jakoby firm, které tam odvedly úžasný kus práce. Jeden z těch příběhů, který se tam odehrál, příběh skla. To vlastně jsou ty skleněné střechy nad vybranými místnostmi. Dodavatelem konstrukcí byla, nebo těch skleněných prvků, byla firma Sklo Bubeník z Olomouce. Jedna poměrně malou rodinnou firmu, která vlastně vyhrála v rámci nějakého bílého řízení a můžeme si myslím si říct k lidem, že se toho úkolu zůstala velmi, velmi spolehlivě a vlastně byť i pro ně to byla samozřejmě a obvyklá zakázka běžného typu. Tady vlastně je vidět, jak ta montáž vlastně byly do horní části. Tady právě vidět to, že díky Gardavskému ten palác byl asi 80 cm zvýšen oproti původní úrovni, takže to zdivo v té horní vrstvě je vlastně novodobé. Pochází z 50. let a proto vlastně v téhle té části a pro ty nosníky těch střech bylo přípustné zasekat petry do těchto konstrukcí pro uložení té ocelové těch prosklených střech. Takže tady je vidět ten princip toho střešení, ty konstrukce tam nedělal tam Bubeník, to dělal tam Sloupský, které se dostaneme posledně, ale je tady vidět právě, jak probíhalo odsuzování těch skleních tabulí do toho restru. Možná trošku je tam vidět s dovolením tady vzadu i taková vlastně tmavší linie, a to proto, přesný vlastně půdorysný tvar v místnosti díky tomu kamenému osvěšení. Stěnami je vlastně mezera, která byla potom překryta takovým klempířským prvkem, takovým nosem okapením, který byl vlastně zapuštěn do toho zdiva, do zapravené drážky, aby vlastně i ta mezera po obvodu byla kryta. Byť samozřejmě do toho objektu i navzdory tomu se dostává déšť a sníh, protože samozřejmě to je to rozhodně architektura, takže není to úplně hermeticky uzavřený objekt. Tady je vlastně vidět rozsah toho zastřešení, které jsme tam použili. Je tam celkem 11 místností a zastřešeno z toho je 7. Pět místností z toho je zastřešeno sklem. To vlastně tady ty místnosti. Jedna z nich je zastřešena čirým sklem a 4 jsou zastřešeny vlastně sklem s pískovanou folií. Ta místnost, která je zastřešena sklem čirým, je místnost bývalé hradní kaple, kde jsme chtěli nechat otevřenou dimenzi propojení vlastně i optického mezi oblohou a tou kaplí. V těch ostatních místností je to sklo pískované, použito z toho důvodu, že jednak rozptyluje dobře světlo, to znamená, že jsou lepší světelné podmínky pro ty exponáty, které tam jsou potom vystaveny, a jednak je to lepší z hlediska údržby, protože nějakým způsobem odstíňuje v podstatě nějaké zašpinění. Ač samozřejmě jsme museli myslet i na tu údržbu, takže jsou do úrovně těch střech vytaženy jak voda, tak elektřina, aby bylo možné vlastně ta skla čistit třeba jako pomocí tlakové vody a tak dále. Proč vlastně vůbec sklo použito na to zastřešení? Ten materiál skleněný
Je tam z toho důvodu, že my, když jsme přišli, tak jak bylo vidět třeba na těch prvních fotografiích, tak člověk přišel do zříceniny, která neměla střechu. A ten největší přísun denního světla byl z oblohy prostě přes ty zřícené klemby a přes ten přes tu absentující střechu. A to jsme vlastně ten věm jsme chtěli zachovat, aby jsme se nechovali nějakým způsobem romanticky v tom, že by jsme z toho vytvářeli nějaké uzavřené místnosti, kterým už by se jinak změnily vlastně světelné podmínky, že kdybychom udělali nějakou střechu plnou, tak bychom jim vlastně nechali přísun světla jenom pomocí těch okenních otvorů. A pozbylo by to podle nás vlastně podle našeho názoru té torzality, kterou to mělo jako na začátku, když jsme tam přišli. Proto vlastně použito sklo kvůli přísunu denního světla a dvě místnosti, a je to v místě těch vertikálních komunikací schodišť, jsou v podstatě zastřešeny kortenovými konstrukcemi. Jsou to teda jediná místa, kde nakonec po jako dlouhých debatách a dokazování toho, jak hodně se to uplatní z různých míst, kde se museli dělat vizualizace dálkových pohledů, tak bylo nám povoleno, že jsme mohli udělat asi vyhlídky, tak aby z toho hradního paláce byl výhled na celé to údolí Moravské brány, vlastně někde od Přerova až po... Díky tomu vlastně vznikla rozhledna, protože vlastně terasa toho rovného schodiště na pravé straně, že to je vlastně nejkrásnější na údolí Moravské brány. A vlastně je to takové jakási hodnota přidaná vlastně k tomu konceptu, o které jsme uvažovali. Jsme teda ještě tady vlastně měli takový pokus vysunout tu terasu před vlastně víc toho zdíva. To nevydrželo, takže to teď vlastně v těle těch dimenzích, ve kterých to je. Tady mám ještě snímek, zmínil jsem firmy Bubeník, vlastně byla založena v roce 1913 a vlastně dědečkem současného majitele, takže jsem chtěl říct, že mám osobně respekt jako k tradici, když vlastně to takhle fungovalo v roku 1913 od dneška vlastně z firmy, která dělala okna, tak dneska je to firma, která dělá sklení střechy a nejrůznější technické věci. Tady bych se rád zastavil u materiálu třetího, vlastně, který jsme zmiňovali, ale neřekli jsme k němu nic podrobněji, a to je vlastně korten. Korten je ocel zdorující atmosférické korozy. Byla vyvinuta vlastně pro mostní konstrukce, tak aby nebylo nutné periodicky opakovat pořád vlastně ochranu kovových částí. A té atmosférické korozy zdoruje tím, že vytvoří si vrstvičku zvětralé koroze na povrchu, která potom už nepokračuje do jádra toho materiálu. Je to slitina, tedy železa a dalších legujících prvků, jako je měď, mangan, křemík, chrom. A vlastně, když korten vidíte v surovém stavu, což je myslím na tom dalším obrázku, tak byste ho nepoznali, nějaké vyleštěné ocely nebo třeba i nerezy. Je to v podstatě takovýhle plát plechu, který si postupně získá tu patinu. My jsme zkoušeli různé formy, jak k té patině dojít, tak aby měla nějakou barevnost, protože se dají použít urychlovače té koroze, to znamená, že můžete nanést vrstvu buď to nějakého podomácky vyrobeného přípravku, anebo nějakého průmyslově vyráběného přípravku, pod kterým vlastně začne okamžitě reagovat ten kov, nebo se to dá vlastně tak, jak jsme to nakonec použili, dosáhnout té koroze formou toho, že se jenom vlastně to omývá vodou. Je to jako delší ten proces, ale zase nám přišlo, že z té barevnosti, která z toho nakonec vyleze, tak že taková je to taková nejživější jako barva oranžová, tak proto jsme vlastně nakonec použili. Tady je vidět, že jak jsem říkal o tom, že to okamžitě začne reagovat při použití nějakého chemického přípravku, tak to tam opravdu před našimi očima, když to bylo potřeno, tak to okamžitě začalo vytvářet tu patinu vlastně rezavou. Okay, vlastně roztok vody a dalších jako přísad, ale ještě je to, že vlastně příběh toho kovu je vlastně příběh firmy Sloupský, jako která dělala právě ty ocelové konstrukce, právě v jejich dílně
To jsme vlastně zkoušeli různé úpravy toho kortenu. Ono nejenom, že lze korten jakoby uměle předstařit, lze ho taky zafixovat, aby se už ta zase má to své negativa, protože třeba ta fixace vlastně ten materiál zastabilizuje v takové hnědé bakelitové podobě, která nemá vlastně ten příběh, který my jsme chtěli, aby ten materiál měl. Ty vložené konstrukce, tak jak už kolega se říkal, jsou vkládány tak, aby co nejméně zasáhly do původní materie toho zdiva. To znamená, že jsme se snažili vkládat do otvoru nebo na různé římsy nebo na rozšíření zdiva, které bylo širší v tom spodním podlaží než v tom horním. A jsou v podstatě dvojího konstrukčního charakteru. Tady je vidět první, a to jsou lávky, které překlenují celé místnosti bez nějaké podpory, kde je vlastně vnitřní příhradová ocelová konstrukce, která je potom opláštěna tím kortenovým plechem v tloušce 2 mm a do níž jsou teda schovány a implantovány potom nějaké další technické prvky. Do zábradlí jsou integrovány vlastně liniové osvětlení, do podlah je integrován vlastně odvodňovací žlab a do podhledů, do té spodní části té lávky jsou integrovány zase světla, která nasvětlují potom ty exponáty to patro níž. Tady je vlastně vidět jakási zkouška, jakési vzorkování potom toho tvaru, kde vidíte, že tak vlastně jsou ty pláty ještě nedostařené kortenu. Je také vidět, že jsme těch nových konstrukcí využívali jako proto, aby jsme roztáhli vlastně silnoproudé a slaboproudé rozvody, aby nebylo nutné nikde zasekávat potom do zdí, do těch původních konstrukcí, ale aby k tomu byly využity ty nově vložené konstrukce, jak tam vidíte, třeba ten instalační silnoproudý žlab, vedle toho žlab teda odvodňovací, který vlastně potom nevidíte ve finále, protože je skrytý vlastně pod tou podlahou. Zapomněte, že chtěli, že by tam ty látky se udělali někde podvodně, se ten úvodní obrázek. Veškerá vlastně doplná materiálu na místo samé je přes tři vlastně nádvoří. Na čtvrté nádvoří přes různé zákruty a průchody přes hradní brány. Takže vlastně i v tom projektu bylo potřeba možnost ohlednit. Proto vlastně jsme museli i ty jednotlivé prvky vymýšlet tak, aby se dali dla z menších dílů, které se poté smontují na místě a vlastně obloží se. Takže to vlastně důvod, proč vlastně ty nosné konstrukce jsou vlastně ocelové příhrady a ten korten je jako kapota, byť vlastně to finálně vypadá jako jeden kus. Chci vlastně vidět tady na tom obrázku, včetně těch otvorů ve spodu pro ta svítila. Korten je výborný v tom, že se dá dobře právat, protože když ho krátit, přivařit, přibrousit, tak on stejně se povrchově sjednotí a ty jizvy, které jsou tam hodné, tak vlastně nejsou čitelné. Další z těch kortenových konstrukcí bylo vlastně plnoplošné přestropení těch jednotlivých místností a to bylo navrženo tak, že bylo vlastně ze svařovaných nosníků, což je vidět na tom dalším obrázku potom, které byly zase vkládány, tak jsme říkali, na to rozšířené zdivo, třeba toho spodního podlaží, nebo do dveřních otvorů, nebo do nějakých nik. A tady se vlastně do té pavučiny, která vznikla, protože to vlastně ta pavučina je nepravidelná, protože reaguje vždycky na ta místa, kde to bylo možné uložit. A do nich byly potom vkládány vlastně kazety, které jsou perforované, skrz něž může pršet, s tím, že vlastně po obvodu místnosti ty kazety měly plný lem, tak aby aspoň 30 cm od té zdi ta srážková voda mohla stýkat k těm otvorům a byly aspoň částečně třeba chráněny ty povrchy těch zdí proti té stékající vodě tou plnou plochou, vlastně, která byla podél celé aby tam šlo světlo, jako ta voda, to je takový jako sekundární prvek, ale aby vlastně i do toho přízemí přes tu perforaci se dostalo světlo. My jsme dlouho bádali, jestli ty dírky mají mít proměr 10 nebo 15 mm, vlastně jedna ku jedné po podlahách vlastně ty role a
jsme zkoušeli, že ten optický klam celkem dokonalý, že přišel z hora, ty dírky vypadají hrozně jako mrňavý, že nejsou vlastně vidět a ze spoda to skoro tvoří jako plnou plochu, byť jsme vybrali nakonec ten menší poměr, že pro ty otvory. A dokonce to vytváří celkem při určitém teda úhlu slunečních paprsků, to vytváří celkem zajímavou stínovou hru potom na těch zdech toho spodního podlaží. No, to. Tady je materiál, ze kterého potom bylo smontována taková složitá konstrukce kruhového schodiště, které bylo náročné jak po stránce přípravy, tak potom po stránce realizace, protože to kruhové schodiště je v původní traválcové věži, kde bylo původní vřetenové schodiště. A to vřeteno tam je zachováno vlastně v místě založení a my jsme se ho nesměli nějak dotknout. Museli jsme vymyslet to schodiště kruhové tak, aby vlastně bylo nějakým způsobem vyneseno, co nejméně se dotklo těch obvodových zdí, aby tam byl co nejmenší zásah zase do toho původního zdiva a vůbec se nedotklo teda toho původního vřetene. Takže to schodiště je nakonec děláno tak, že k tomu využíváme k tomu vynesení jakési protiváhy těch nových konstrukcí, které jsou v rámci sousední místnosti toho rytířského sálu, které vlastně tam vytváří protiváhu a vykonzolováváme v úrovni podest jako dva nosníky, na kterých vlastně to schodiště visí a do těch obrových zdí jenom opravdu po 4 metrech, myslím, délkových, zhruba vždycky jenom trn, který tu šroubovici, která vlastně vzniká, tak ji nedovoluje jakoby se stlačit dolů, ale tu hmotnost vynáší vlastně teda ty konzoly s protiváhou té nové konstrukce. Takže tady je vlastně vidět, že i ta firma, která to realizovala, že to pro ní byl jako oříšek, vlastně nějakým způsobem ty zakřivené plechy, tu šroubovici vlastně je nejdřív jakoby vlastně vymyslet, tak aby to šlo vůbec montážně jako provést a potom jak to provést jako na stavbě, tak by to byl ten kruhový tvar, jaký měl být. Tady vlastně vidět to vřeteno, které tam muselo být zachováno, to původní, a tady už je de facto finální stav toho kruhového schodiště. Tady pak ještě nahoře, aby vlastně nepršilo přímo na to vřeteno, tak samozřejmě ty schody stéká voda je v určitých místech odvedena zase jako pod podlahu a tam potom ven z hradního paláce. Ale aby nepršilo tady tou dírou horní na to vřeteno, tak jsou tady také přetínavé nerezové prvky, na které je uložena ještě skleněná eliptická taková deska, která teda zamezuje tomu, aby nepršilo dolů na tu původní vřeteno a to bylo kryto. Tady vlastně jenom pro ukázku z fotografie, jednak z realizace na té levé straně a na té pravé straně, že ač přes teda celkem pečlivou přípravu jako i dílenské dokumentace, tak se muselo spousta detailů řešit ještě jakoby přímo na stavbě. A tady je postava pana Sloupského, majitele vlastně teda té zámečnické firmy. Děkuji, jo, takže se dodržovalo na opatření, že pan Sloupský jako i duplicitně chránil. Chránil si i hlavu. Tady ještě k technologii toho třetího materiálu vlastně těch betonových podlah, protože v podstatě v některých těch místnostech teda může pršet až na úroveň podlahy, tak se sbírá ta voda vlastně pod úrovní těch finálních betonových podlah, kde je udělaná nějaká základní betonová deska, na níž je vlastně hydrolizace a chrání ty klemby, které jsou pod ní, ty klemby toho suterénu a z ní je odváděna potom ta srážková voda ven z paláce do hradního příkopu a nad té vlastně, jak vlastně uděleno toto nad úrovní té hydrolizace, na toto potom přišel násyp a vlastně finální betonáž tady třeba toho chodníčku, který byl olemován vlastně zase kortenovým
kortenovým profilem a tady to potom vevnitř bylo vysypáno a zvenku vysypáno tím štěrkem. Tady je vidět, jako jak náročná byla betonáž čehokoliv vlastně, teda jednak těch podlah, ale jednak i konstrukcí třeba, které potom stabilizovaly tu nosnou konstrukci, protože přes celý ten areál toho hradu museli vlastně ten beton vozit v takovémhle dempříku, který potom sypali ten beton vlastně nějakého čerpadla a čerpali přímo jako na místo toho paláce, takže po jednotlivých částech vlastně opravdu to bylo dováženo až na místo určení. Tady je vidět, že než vůbec se mohlo přikročit k tomu, aby se do toho paláce vložili nějaké konstrukce, tak se nejdřív ten palác musel zastabilizovat. Musela se zastabilizovat ta hmota, aby vůbec sama o sobě byla bezpečná a pevná. Aby se nestalo to, že za nějaký rok nebo za 10 let spadne někde nějaká zeď. Takže probíhala celkem náročná sanace třeba tady do stavby západní parkánové stěny, která podchycovala tady tu západní hradbu, která se ve své svislici vykláněla 70 cm od té svislice a muselo se každý týden geodeticky měřit, jestli se ten náklon nějakým způsobem nemění, protože se sanovalo vlastně to podloží té zdi a pracovali pod tím lidé, tak se muselo se toto hlídat. Stejně tak vlastně se odtrhávalo tady to severovýchodní nároží celé toho hradního paláce. Musela se dostavovat tady zřícená parkánová hradba, aby neujela tady ta terasa. Museli se spínat vlastně některé pilíře mezi okení nebo mezi dveřní, protože hrozilo to, že by se mohli rozjet. Musela se udělat vlastně věnec po celém obvodu toho paláce, tak aby byl ten palác sepnut v té horní úrovni. A to jsme si teda mohli dovolit i díky tomu, že právě ta horní vrstva, tak jak těch 80 cm, byla přezděná. Stejně tak záklenky klenep, tam bude ještě dál vidět, byly přikotveny tak, aby se nemohly dál zřítit. Tady třeba vidět právě trhlina, která byla v tom severovýchodním nároží, kde se museli vlastně pomocí mikropilot stabilizovat vlastně tady to skální podloží, aby vlastně se zastavilo utrhávání toho nároží a muselo to spínat lany. Stejně tak tady na druhé straně se toho hradního paláce se dělala tady nějaká betonová zachycující konstrukce, před kterou potom byla předezděna kamenná zeď, tak aby nedošlo k tomu, k čemu již historicky došlo, tak ujetí vlastně té hradby do hradního příkopu. Tady vlastně je vidět právě ta situace toho zdiva, které bylo přezděno, do ní se musel vkládat teda nový věnec a kotevní desky, které jsme tam díky tomu, teda, že to bylo to zdivo vlastně novodobě přezděno, tak jsme tam mohli implantovat vlastně potom pro to zastřešení. Tady jsou vidět místa, která teďka vidět už finálně nejsou, protože jsou zakomponovaná tak, aby nebyla vlastně vidět. Je to dozděno potom z těch původních cihel, ale museli si ty pilíře spínat tak, aby nedošlo vlastně k jejich zřícení. A tady to je záklenek klemby, kde pomocí helikální výstuže a injektáže se vlastně přikotovovaly ty zbytky těch kápí k těm obodovým stěnám, tak aby nebylo možné ten pohyb toho, aby vlastně spadly. To právě bylo, jak jsme říkali zpátku, že vlastně jsme proti času s tou sanací, a že od toho okamžiku dokončení ten dům zase jako stárne, ale nestárne jakoby takhle prudce, jak dříve, ustárne jako pozvolen, protože tyhle a pomocné prvky a protézy a táhla, tak ty tam jsou a právě zpomalují tu degradaci. Potom významným příběhem celého toho, celé té obnovy radního paláce byla archeologie, protože během celé té obnovy, během těch celých 3 let, co ta obnova trvala, tak probíhal archeologický průzkum, který objevil některé celkem významné věci, které se třeba nečekaly. Tak tady to je zrovna místnost, která byla objevena pod úrovní podlahy, o níž se nevědělo, že tam tak toto vlastně nalezne, protože se nalezla vlastně zachovalá renesanční dlažba, zachované renesanční omítky vlastně v jiné nivelitě, v jiné úrovni, než byla vlastně ta potom po dalších přestavbách úroveň podlahy. Dokonce v těch omítkách byly zachovány i nějaké zbytky maleb.
Stejně tak byl vlastně objeven vrcholně gotický portál, třeba zase pod úrovní vlastně podlahy, tady to je klenba suterénu, takže zase to trošku změnilo náhled na to, jakým způsobem se třeba ten vývoj stavební hradu vlastně odehrál. Otázku v té stavby, jako jestli opustit ten koncept obnovy paláce, řekněme v jeho podobě rezanční, a jestli vlastně z paláce nebude archeologické muzeum, skanzen archeologicky, s nějakými průchody a vhledy do těchto původních vlastně prvků. Pravda je, jak říkal Martin, to přichází obrázku, že se odkryly vlastně původní omítky a podlaha, nicméně než se rozhodlo, co s tím bude, tak během 3 dnů zapršel, poměrně ty omítky doznaly významné degradace, takže možná bude nejlepší, když se věci jako zdokumentují a zase že to může být takový pro spoustu těchto dochovaných částí to nejlepší řešení. Jsme se vrátili zpátky se k té koncepci obnovy paláce. Samozřejmě našlo se spoustu zvířecích kostí, teda spoustu střepů, kachle, třeba vrcholně gotické kachle s kravařským vlastně znakem, což byly jedni z prvních pánů na Helštýně, nebo barokní kachle vlastně s glazurou. A to je vlastně další příběh, to je příběh otvoru, protože my jsme měli v té studii navrženo zprůchodnění půdorysu hradního paláce po obvodu toho druhého podlaží. Tady se jednalo o takovou situaci, kdy my jsme vedli ten dialog s tím památkářem, to křídlo konzervativní pořád hledalo nějaké důvody, proč by vlastně ten otvor neměl být jako vybourán, a ta historie toho otvoru je taková, že ten průchod tam původně byl. Byl zazděn možná někdy, já vím, v 17. století, kdy se tam postavila ta hradní věž, ale ta zazdívka byla provedena prostě kamenivem a zbytky cihel na nějakou maltu bez nějaké historické nebo řemeslné hodnoty. Dávali jsme argumenty, dělal se stavebně technický průzkum, debata o tom, zdali ten otvor se vyborá, či nikoliv, trvala více než rok. Nakonec teda se podařilo najít ten názor společný, otvor se vyboural, což vlastně umožnilo to, že pokud navštívíte Helštín, je možné v úrovni toho druhého patra obejít vlastně ten půdorys patrového obvodu. Tady je vlastně vidět, jak jsme říkali na začátku, že to nebyla první snaha o to nějakým způsobem obnovit ten hradní palác, a tady v těch předchozích návrzích dát mu nějakou střechu. Byla dokonce architektonická soutěž v 90. letech, kdy bylo několik jako návrhů od klasických tvarů nebo historických tvarů střech, různé pozice třeba štítů, přes nějaké futuristické jako vize zastřešení nebo přes technicistní řešení, kdy vlastně vystupovala ta rovina střechy jenom kousek vlastně na tuto korunu, ale žádný z nich v tom hledání se nesetkal vlastně teda s kladnou odezvou památkové péče, až potom vlastně teda byli vděční, že ten náš návrh se nějak potkal s představou. Vlastně oni v podstatě ty neúspěšné návrhy, jako, jo, to byly takové ty falešné slepé uličky, vyústily právě možná v nastavení těch podmínek, které měli pro tu konstrukci, a možná to jsme to měli trošku jednodušší. Tohle je pan Castellán Lauro, kterého potkáte, když se půjdete na Helštín podívat, který je duší vlastně celého toho hradu, tak, a byl vlastně i duší celé té rekonstrukce nebo té obnovy, tak jsme ho tady chtěli také představit. My jsme vstoupili vlastně tou obnovou a takovou tou atmosférou, která byla mnohdy velmi napětá do života, protože oni jsou zvyklí připravit příjemné zážitky, okamžiky pro návštěvníky hradu, a
účastnili se všech těch našich schůzek, jako spolupráci, a tam mnohdy to byl pro mě dost stresující zážitek. A i ten jejich jako přístup byl takový vlastně proměný, ale myslím, že nakonec podstatné je to, že jsou jako spokojení s výsledkem a že taky je to nějak v tom možná posunulo. Tady jsou pak následují fotografie vlastně toho už realizovaného hotového stavu, tady vidíme teda plávku, kterou jsme předtím viděli vlastně v tom stavu odstrojeném nebo v tom stádiu té přípravy, kde je tady vidět teda to skryté osvětlení a vidíte, že nevidíte ten, třeba ten žlab, který tam vlastně odvodňuje tu podlahu té lávky. Tady na té fotografii je vidět dobře ta úroveň vlastně toho spodního podlaží, ta betonová vlastně, betonové kry a ta kortenová úroveň toho druhého podlaží. Stejně tak vlastně na té fotografii vpravo, kde jsou vidět vlastně i potom ty exponáty, které tam jsou. Až svědím, ještě možná zajímavé tady je to na tom obrázku, že jsou tady vlastně tři vrstvy. Korten se nejvyšší úrovni, přízem a těm zbytky byly ochráněny proti povětrnosti, jak jsou vlastně zabaleny olověným plechem, který výborně kopíruje ten tvar toho a na spodku, jak říkal vlastně Martin, jsou ty betonový kry. Toto vlastně jsou snímky, které možná znáte. Je to obnova nádvoří, kde se dochovala v části půdorysu kamenná dlažba, která byla rozebrána, protože měla celá úroveň odvodnění a další vlastně vrstvy v tom nádvoří byly vráceny potom na původní místo ty kameny v nějaké skladbě, která byla se zdokumentována a de facto velmi podobném rastru se vrátily ty kameny na celé původní místo. Ten prostor po nádvoří by měl sloužit, nebo asi už slouží, taky nejen prostor rozmozovažďovací, ale i prostor pro různě kulturní a společenské akce. A na té pravé straně je vidět vlastně obě ty vyhlídky. Jo. Obě vyhlídky do toho údolí Moravské brány a do obou těchto věží, jak bylo zmíněno, je přijena také voda, elektřina pro údržbu těch sedlových, těch skleněných střech. Já ale možná ještě bych se vrátil jednomu obrázku, jsem si na to vzpomněl úplně na začátek, nebo tam zprkám zpátky. Že jsme se bavili vlastně o těch možnostech té památkové obnovy a to bylo vidět dobře na té fotografii těch skleněných střech, že jsme se o tom tady bavili ještě před začátkem té dnešní přednášky. A to je tento obrázek. Tady jsou vidět vlastně dva rozdílné přístupy k rekonstrukci na obnově. V té, řekněme, přední části je to ten přístup historizující, který do určité míry doplňuje původní konstrukce a dává jim tvar podle nějakých předpokladů a domněnek, jak to snad možná mohlo být a vlastně vytváří takovou tu iluzi, pohádkovou hru, jako by to asi tak jako mohlo být. Zatímco tady v té části přední se jedná o odlišný přístup tím těžištěm celé té práce, je právě ta stabilita a sanace té původní stavby. A vlastně i to gro těch investičních nákladů je vloženo do těch původních konstrukcí a vlastně nejsou ty původní vidět. To, co vidět je, to jsou ty prosklené střechy a ty kortenové věci. To tvoří zlomek z toho celkového objemu těch stavních nákladů. Jo. Ale právě my jsme chtěli, aby to, co tam vlastně je novodobé, co tam je druhotně vložené, aby bylo srozumitelné, že mu to tam přijde, že se jedná o podobné prvky, a že by mělo být odlišitelné to, co je původní a to, co vlastně je novodobé. A tady vlastně ten přístup je opačný, který taky se vlastně dost často jako používá. Někde, kde třeba je dostatek materiálu o tom, jak to vypadalo, tak na ta cesta možná větší jakoby oprávnění jako na svou aplikaci, ale tady právě u toho Hlštyna to tak úplně nebylo.
proto, jak jsem zmínil, vznikla řada nových věcí, jako třeba ta husická věž, která tady taky vlastně nikdy v tom místě nestala. Tak pak jsem si vzpomněl, že jsme se o tom tady bavili vlastně o těch dvou odlišných vlastně cestách, jak obnovit ten, nebo rekonstruovat ten památkový objekt. Vrátím zpátky, tam dnes jsme byli u těch dokončených fotografií, kde vlastně jsou vidět už ty Tohle jsou pohledy vlastně na ten výstup schodiště na tu skleněnou vyhlídku, která vylézá jako jediná nad úroveň té koruny zdiva. Tohle je ta druhá vyhlídka, teda ta kruhová. No teda ještě tady chybí. Tam chybí ještě to sklo vlastně, které... Protože ta výroba toho prvku trvala jako díl, že vlastně bylo to podceně jako naplánovaný. Tady vidět princip vložených konstrukcí toho nového schodiště, protože samozřejmě to původní schodiště kdysi bývalo ode zdi ke zdi, tak jak je vlastně i to jedno rameno tam zachováno z nádvoří do úrovně přízemí, ale my jsme chtěli vlastně, aby jsme se nedotýkali vlastně těch původních zdí, takže jsme tam vložili celou tu konstrukci zase s tou distancí nějakých 70 cm, myslím. Tohle je severní terasa, vlastně, kde je výstup na tuto terasu z rytířského sálu, který je taky uvažován, že by tam se mohly konat různé kulturní akce nebo společenské akce, nebo svatba třeba, tak aby byl vlastně zajištěn výstup na tuto severní terasu. Tady je vidět to, že vlastně v rámci těch expozic jsme jednak řešili, kde budou třeba umístěny některé ty exponáty toho uměleckého kovářství, ale řešili se expoziční panely, které přibližovaly stavební a historický vývoj toho paláce. A to jsou tady ty skleněné panely s těmi kortenovými fundamenty, na kterých v některých místech jsou vystaveny teda třeba kamenné prvky u stění a nad tím je zakreslen obrázek, kam to třeba ten kamenný prvek patří, aby to bylo pro návštěvníka čitelné a srozumitelné. Ano, vlastně to je vidět, že my jsme vlastně řešili vložení těch nosných prvků pro ty panely do pár dilatačních té podlahy, aby vlastně z toho ta tabule skla vylízala jako list papíru s tou informací. Takže vlastně na těchto prvcích máte, co můžete dočíst informace jak o historii toho objektu, tak často o těch prvcích, ke kterým se vztahují. A dokonce teda díky tomu, že to je prvnou technologií keramického tisku, tak vlastně má to trvalost neomezenou, není to jenom fólie mezi skly, ale vlastně je to keramika. Má to nevýhodu v tom, že se to nedá opravit, jo, že se to musí vyrobit znovu. Jako i ze zahraničí, tak vlastně zapomněli jsme, nebo zadavatel na texty v angličtině, ale nicméně jsou tam QR kódy, takže tady měly být jakýsi tam hádanky a pro děti jako různý příběhy vlastně. Tak vlastně na tom principu QR kódu dneska jsou texty dispozice v angličtině. Co to je vlastně ukázek z nádvoří, kde je transparentní, jak vlastně ty pohledy těch vnitřních prostor, tak i vlastně osvětlená fasáda ze světel, které jsou umístěny v podlaze toho nádvoří, a tady vlastně nahoře je ta prospaná terasa nad tím vrchem. My jsme vlastně, kolega, museli, dostali jsme souřadnice od památkářů a museli jsme dálkových pohledů zakreslit, jak by ta terasa bude vypadat, a pravda je, že minimálně ze dvou míst jsme nemohli ani ten palác vlastně najít jako z té dálky. A tady jsou o tom fotografie, kde je možnost porovnání toho současného stavu a toho, jak vlastně to vypadalo dřív vlastně v pohledu na ta stejná místa. Jo, toto je vlastně rytířský sál, ta největší prostora toho hradního paláce, kde teda jako je jediná anomálie vlastně v tom pravidle těch kortenových konstrukcí toho druhého podlaží, a to je, že tady je skleněné zábradlí. Jinak vlastně jsou ty kortenové konstrukce opatřeny také kortenovým zábradlím, ale když jsme si dělali vizualizace vlastně tady z toho prostoru, tak nám přišlo, že už tady ten nový materiál jako dominuje moc
až vlastně zakrývá z velké části ty původní zdi, protože ta lávka, vlastně, která tady je de facto podél celého obvodu toho rytířského sálu, a proto vlastně tady je jako v jediné místnosti teda zvoleno sklo, aby bylo vidět na ty myslím, že to bylo správné rozhodnutí, trošku to komplikuje život uživatelům, protože oproti dřívějšímu stavu teď je to náročné údržbu, že vlastně musí čistit skla, ale musí i ty podlahy čistit, což když tam vlastně byla původní jako ruina toho paláce, tak tam samozřejmě nic zřejmé nebylo. Takže teďka jim přibyly starosti jako s tou údržbou, ale co mám jako zprávě od pana kaplana, že to dělají rádi, tak snad je to pravda. Jako. Tady před snímek před a po z toho vloženého ramene nového schodiště, které potom vede dál na vyhlídku. Tohle je prostor nádvoří asi s ochozem. To je taky vlastně ochoz, ten tady nebyl. Jo? Ten tam vybudoval pan doktor Gadavský, ta výška byla původně jiná. Jo? My jsme to vlastně využili pro to komunikační propojení, ale jako, tak je tady jedna z těch částí, která vlastně byla nějak dotvořena novodobě. No ono je to tak, že tam jakoby původně historicky byl, pan docent Gardavský ho tam vrátil v nějaké podobě, tak jak si myslel, že to bylo. Takže to cimbuří je v podstatě také z druhé poloviny 20. století. A my jsme to vlastně teda dotvořili tady s tím kortovým zábradlím, tak aby vlastně se potom mohlo přejít, tak jak se původně po parkánu přecházelo. A tady si vlastně ještě jedna místnost, zase snímek před a po. Tady jsou údaje vlastně, kolik bylo přes celý ten hradní areál teda převezeno materiálu pomocí jednak těch dempříků a jednak třeba zahradního malotraktoru, který tam měli vlastně po celou dobu stavby, ta stavební firma k dispozici, kterým vlastně převáželi vlastně veškerý ten materiál. Tak bylo to 80 tun kortenu, 41 tun oceli, 205 kubíků betonu. To si myslím, že se do toho dempru vejde necelý kubík teda. A potom 285 metrů čtvereční skleněný střech. Vlastně celá ta stavba byla za provozu, takže tam bylo těžké jako že v pondělí je hrad zavřen, tak to je bez problému, tak vlastně dělali, myslím, že bylo jako, že hrad je stavby, myslím, pondělí, úterý, středa a hrad návštěvníků je čtvrtek až neděle. A ještě s tou průběhu toho, té stavby upravovalo podle toho, jaký bylo třeba roční období, jako a tak, jako kdy bylo potřeba, aby třeba ta návštěvnická doba byla delší. A ještě vlastně bylo to komplikované o tom, že vlastně na Helštině od konce října nebo od října je špatné počasí, tam bylo tam ještě hodně sichravo, takže ty práce byly přerušeny vlastně od října až vlastně do března, pokud nebylo covid, nebyl ta postavka ještě delší, takže bylo to takové trošku atypické pro toho dodavatele, který vlastně tu stavbu realizoval. Možná bych se zmínil naše spolupracovníky, kteří se na tom podívali, statiku, stanici těch původních konstrukcí, tak vlastně projektoval tým pana docenta Klusáčka z VUT Brno a vlastně ty kompletně veškeré nové konstrukce, včetně ocelových prvků, nosných konstrukcí, dělala kanceláře Lukáše z Ostravy a jeho tým. A to je vlastně z těch našich obrázků všechno. Dneska, že bude tak hodinu, tak je to 5 minut víc, tak se mluvám a děkujeme za pozornost. Samozřejmě, pokud máte nějaké dotazy. Tak jo, já děkuji za krásnou přednášku. Myslím, že si zaslouží to. Tak a pokud budete mít nějaké dotazy, tak se nebojte, klidně se přihlašte, určitě to můžeme a akorát já vám teda předám ten mikrofon, jak už jsem říkal na začátku, živě, prostřednictvím YouTube a prostřednictvím našeho Facebooku, takže aby to slyšeli i na doma, tak vás poprosím do mikrofonu. Tak, paní byla první. Mm-hmm.
Já se chci zeptat, jestli jsem dobře viděla, když jsme jezdívali kolem pod Helštýnem, tak se mi zdálo, že nahoře vidíme strašně veliký jeřáb. Byl tam? Uh-huh. A k čemu, co se s ním jako dělalo na tom hradě? Že na fotce jsem ho neviděla. On tam byl dlouho, bylo to těžší, že tam dostat, vlastně v jeřábech se sedaly všechny ty prvky, konstrukce, jako by spodně podlehy dohrál do těch vyšších podlehy. Jsme zároveň tam taky nebylo možné. Tady vlastně ho vidíte. A ta dramatická byla ta rumba, na to to byly. Ale bez toho jeřábu by nebylo možné prostě dostat tam celou to kýl, se tam skládat, to ještě materiály těch hodných pak. Vzhledem k tomu, že ten jeřáb jako kdyby to namáhá větrem, tak musí být jakoby na volno, takže musí se podle větru natáčel různý směrem. Děkuji. Jo, a mám se ještě zeptat, jak jste tam ten jeřáb dostali? Respektive, kdo ho tam dostal? Po kouskách. Po částech. Mhm. A zase ten jeřáb jste stavil ještě pomocí takového malého jeřábu, který se dokáže prostě složit jakoby do malých rozměrů, tak aby prošel právě profilem těch hradních bran. Děkujeme. Tak, poprosíme, jestli má někdo ještě dotaz. Viděl jsem tady. Pan byl první. Ne, paní byla první. Tak, poprosím. Mám to přestrchl, ale abych to zeptal, kdo... Udělali jsme studii, projekt pro stavební povolení, projekt pro provedení stavby a dělali jsme autorský dozor. Děkuji. Nechci vám vychodit, ale mi to připadá prostě ten napad geniálně. A je další byla tady paní. Kdybyste to podle mě jenom zakonzervovali a udělali to původní, jako to vystavitující, tak by to bylo dobré, bylo odvedeno strašný kus práce, protože jo, jenom staticky to dá do kupy, určitě bylo náročné. Ale vy jste tam přinesli moderní architekturu a pro mě je to strašná bomba prostě přijít a vidět to staré a vidět ještě ten krok dál, protože třeba já tam budu zatím novým a jenom mě trošku mrzí, nebo nevím, uvidím to tam nasvětlené, vždycky na ty fotky se to rozsvítí a ty průhledy a no, strašně se na to těším, jo, protože... Jsou větší politice. No, pro, jako já si myslím, že se té stavbě jako přidalo, ano, má to zase tu historickou cenu, ale ukázali jste, že moderní architektura jde dohromady, teda pro mě je to... No, víte, jako, já možná to navázal, to, ono to je komplikovaný téma, otevřeli jsme takovou velmi citlivou otázku to, v tomto ohledu, protože obecně jako kombinace moderní architektury a památky je velmi chvilostivé a velmi obtížné prosadit ty moderní prvky do toho pátkového objektu. My jsme měli štěstí, takže jsme vlastně v začátku získali podporu od toho doktora Kupíka, ředitele Olomouckého pátkového ústavu, ale oni mu to neměli jednoduché, protože na té platformě toho Olomouckého MPU nebyl názor jednotný. A bylo to mnohdy velmi kontroverzní situace a konec konců kontroverzní je to i teď, jako, protože navzdory tomu, že převládají asi pozitivní, co nás to z nás těší, jako, je teda ze strany odborné veřejnosti, tak samozřejmě zaznívají velmi kritické jako názory, což si myslím, že je potřeba. Ale já si myslím, že diskuze je důležitá. A že ty památky jako si mnohdy jako zaslouží soudobé vstupy. Je důležité samozřejmě
to, aby ty měly kvalitu, ty kvalitní. Ano, to je těžké posoudit, to, ty památkáři, že oni jsou mnohdy rodovaní v historii umění, ne v architektuře. A když dostanou na papíře nějaký nákres nebo máte nějaký 3D model, je to pro ně obtížné, proto samozřejmě jejich reakce je negativní, je to jednodušší postup. A to je to dobrý, pane konstancu, vlastně jsme tady dělali před lety s panem Darzenem nebo stavbu objektu Vista Optik, nároží mostní a kostelní. A ten příběh byl velmi podobný. My jsme dva roky patovali s pánkářem a tady s panem magistrem. A pro pana Dorazila, jako pro nás to je biznis běžný, že ten nářadní chleba, ale pro stavníka, který do toho víc nestavěl, teďka najednou jako má bohulivý úmysl, zjistí jako argumenty, které jsou mnohdy na vodě, tak to bylo jako šokující, jo. A ono se to opakuje, protože je důležité, ministerstvo jako barbaři a to téma, moderní architektura versus památka, že je důležité či diskutovat, nastavit parametry, protože ty stavby mnohdy potřebují v rámci nového provozu, nového života, nové funkce, nějakou úpravu, která by neměla barbarská, ale je nutná pro ten nový typ provozu. Je to citlivé téma. To právě nezdalo násil na barbarský. Já tam právě vidím, že to ty lidi přitáhne, protože ukáže, že ta architektura není jenom stará, což jako naše republika je, má hodně takových krásných památek, ale že umíme i tu moderní. A já mám vždycky dojem, že se lidé toho bojí. Jo? Já když jedu přes Brunta a vidím tam to nové autobusové nádraží vedle toho starého nádraží vlakového, který je jenom stavě, tak je to bomba, je to svědectví, ano, dneska žijeme v tomto století. Umíme dát lidem tuto službu a může to být pěkné a vždycky si řeknu, jo, to je ono. Jo. A kdyby tam postavili jenom nějakou, jo, nějakou krychli nebo něco, taky by to sloužilo, ale i kdyby si člověk neřekl, tak jo, a je to pěkný. Vždycky dobrý, jak to nevím. Dobrý den, můj jméno je Klárek. Já jsem na Hrad Helvští jezdíval už od dětství a jako student Lipenské průmyslovky jsem se i jako za Sdružení Brontosaurus zúčastnil těch rekonstrukcí. A i průběh té výstavby jsem, rekonstrukce jsem sledoval v podstatě každodenně, když jsem jezdíval do práce. Výsledek jsem viděl i v odborných časopisech, ale o to větší a silný emocní zážitek byla fakt ta fyzická návštěva, jo, kdy opravdu ta rekonstrukce zdařila. Já bych měl dva dotazy. Jeden takový technický, že jsem stavař, a druhý estetický. Jeden je, že asi málo kdo se setká s rekonstrukcí takového rozsahu, ať už jako projektant, architekt, anebo pak jako generální dodavatel firma Hochtief. Tak ten dotaz zní vlastně, o jaký čas se natáhla doba realizace oproti harmonogramu, aby si člověk vůbec dotvořil tu obrázek o té složitosti. A druhý, ten estetický, je, protože jako dítě si pamatuju, že z té severní vyhlídky bylo vidět v podstatě do celé té Moravské brány. A mnoho let se taky hovoří o tom, že by se vršek toho kopce nebo části toho maleníku prostě vykácel do té původní podoby. Jestli to vůbec bylo i tématem té rekonstrukce, že by se vlastně ty nálety, nebo podle mě to ani není úplně vysázený les do takové podoby, jestli to vůbec bylo předmětem vůbec debat. Děkuju. Tak k tomu prvnímu dotazu, to je prodloužení termínu, tak původní termín na tu stavbu jako takovou byl 2 roky a vlastně prodloužil se tím pádem o 11 měsíců asi, jako necelý rok v podstatě. A popravdě řečeno, v nějakých debatách vím, že jako zaznělo jako ten názor jako o tom jako odlesnění vlastně toho vrcholu, toho kopce, protože opravdu ta obranná funkce vyžadovala to, aby bylo vidět vlastně do okolí toho hradu.
Takže, ale nikdy to nebylo jakoby předmětem, že je to už zase na jiných pozemcích, který vlastně nevlastní Olomoucký kraj, nevlastní jako investor té akce, takže nikdy to nebylo jako předmětem, že by se to skutečně jakoby nějakým způsobem řešilo. No, akorát se to párkrát zmínilo, ale nikdy se to neřešilo jakoby dál hloubš. Tam je to trochu problém, protože dřív to patřilo vlastně všechno k hradu, to území. Dneska hrad patří Olomouckému kraji, ale si patří Českým lesům. A tam třeba vykopat nějakou, nevím co, vodu nebo nějakou zbytku vody, nebo... Suchovod. Dělali jsme požární suchovod, no. Pozemek toho lesa, zhořila to anabáze, protože to je jiný vlastní. Že ono, památkáři a všichni by se zhodli na tom, že to tak mělo. Ale lesům asi to úplně jako nepovolí. Jak se bylo jednoduché, když všechno měl jeden pán a mohlo si tak dělat, že? Tak, další dotaz, prosím. Dobrý den, já jsem ještě teda pana Pospíšila chtěl pozdravit tady ve Valašském Mezříči, vidíme vás strašně rádi. A můžu zřejmě doporučit, protože ta skutečnost je opravdu jiná ještě než na těch fotkách, opravdu stojí to za to. A ten, já ještě jsem se chtěl zeptat k té vyhlídce, jak jste tady vzpomenul, že vám vlastně zakázali, jako kdyby to měla být prosklená vyhlídka, nebo navazovat na tu... Tak to zakázali, jak se vyslovovali. Jako to byla spousta, co tam měnil. Protože za mě jako si myslím, jste dokázal představit, že by to mohlo být hodně zajímavé. No, to jsme taky mysleli, jako, že by to mohlo být hodně zajímavé. To jsem tam na ten poslední obrázek. Mělo by přestat ukraj toho zdiva. A jako tady v tomto případě uspěl to ten názor konzervativní. A my jsme tam teda těch různých výstupů měli více mimo tu. Ale tady jsme prostě vyjeli jako s tím výrazně ven, protože jsme říkali, tak tady jsou tady zdálky, to nikde moc jako není vidět, to odhání z jeho strana. Podčině hustý les a že by bylo dobrý jako fajn tu fasádu. To je jeho západní nebo severozápadní. Severozápadní, no. Vlastně Severovýchodní. Prošlo, ale bychom byli rádi, že nám to nějakou umožňuje tu terasu. Tak v něčem jste poslechnout musel, že jo? My jsme hodně věcí, tak jo, děkuji za dotaz. Někdo další by chtěl ještě? Jo, určitě. Já bych se chtěl zeptat, že máte přímo jako na Hlštině ještě nějakou další spolupráci, nebo nějaké plány do budoucna, nebo to je jako jedna akce? Seznáme, že jo, z Hlštiny. No, máme tam teďka tu poptávku ze strany obce. Protože po otevření jako hradu vzrostla výrazně návštěvnost. Obec tam vlastní parkoviště. A do té doby jako měli nějaký příjem z toho parkoviště asi 500 Kč ročně. A poté, co se otevřel vlastně palác po rekonstrukci, bylo někdy v květnu, v červnu, na srpnu jsou dobře. No tak je do konce roku 2 miliony. A takže začal pan starosta přemýšlet, že jako by to bylo dobré to nějak jako posunout, tak jsme v takové fázi jako debat, že by právě u toho parku ještě bylo fajn, byla tam nějaký jako kafé, něco ale prostě jako něco jako dobrýho, že mu vadí, že ty lidi jezdí jenom přes tu obec a ty peníze nechávají tam hroštění, ale je potřeba tady jsem měla, je to dobrý, jako, nevíme, co z toho bude, ale je to dobrý, jako, že ty věci fungují v takové synergii, že když se to místo probudí, tak to generuje další jakési možnosti a zájem. Myslím, pokud to napřesáhne jakousi míru, tak vždycky je to fajn, takže jako zatím čekáme, co bude z celého ta... Tým. To asi to nemysleli, jako, ale vyslali třeba nějakou obci, že říkali, restaurace na hradě, že tam jako není to moc jako dobrý, jako najít, než bych ti nabídl něco. Tak.
Prosím další dotaz, jestli máme ještě někdo. Já bych se chtěl zeptat ohledně nějakého širšího evropského kontextu, jestli jste třeba, když jste připravovali ten projekt, měli nějaké inspirace ze zahraničí, možná třeba ve Francii, v Británii, obecně jsou odvážnější tady v těch průnicích moderní architektury do té staré, tak jestli je třeba trend podobně zacházet s památkami v těch na západ spíše od nás možných zemích a případně s tím můžete na něco poukázat konkrétně. Tak my jsme asi úplně jako nechtěli jako, no, přijímat nějaký konkrétní vzor, ale to, co říkáte, ty příklady, to se zahraničí standardní. Jako právě to propojení té moderní architektury s tou soudobou. Možná v kontextu třeba, ještě bych si třeba vzpomněl na třeba Lisabon, kde archeologicky jsou sbírky, a taky jsou tam vlastně kortenový takový, jakoby konstrukce soudobí, které akcentují ty názvy, které tam jsou, ale je to spíš to o tom, že dlouhodobě vnímáme, že není to teda případem Helštína, protože teď děláme v Olomouci rekonstrukci Červeného kostela, ale s moderní přístavbou, která vlastně bude na ten kostel jako navazovat, že opravdu mnohdy jako ve jménu života znovuzrození těch objektů historických je ten vklad v soudobí jako důležitý, ale to velmi citlivé, potřeba to velmi dobře zvažovat, ale ty příklady, co říkáte, z toho světa ukazují, že to jde, že to funguje. Ale je hrozně důležité to, aby vlastně ty soudobé vstupy měly potřebnou kvalitu. Hlavně tu akademickou, aby vlastně ten původní objekt vždycky byl vlastně z toho vyšel jako důstojný. Takže nemůže ta nová vrstva potlačit ten původní dům, musí ho vhodně doplnit a akcentovat. Pokud se ten poměr podaří jako nastavit optimálně, tak to funguje pro obě ty části naprosto exponenciálně. Tak dobrá, já vidím, že čas se trošku nachylil, takže poprosím, jestli má ještě někdo poslední dotaz, že bychom to pomalu uzavřeli, ale dáme ještě prostor. Tak dobrá, pokud to bylo všechno, tak já velice děkuji pánům za jejich příspěvek, velice děkuji i vám. Myslím si, že si to určitě zaslouží ještě jednou potlesk. Děkujeme. Já jsem také velice rád, že se tady tohle téma propojení moderní architektury nebo vůbec téma památkové péče, byť se ty názory třeba můžou lišit v některých oblastech, ale jsem rád, že se to zase tady otevřelo, že se tomu můžeme věnovat. Konec konců my se jako muzejní a galerijní centrum snažíme té architektuře věnovat tak nějak soustavně, takže je to zase další takový příspěvek, který tady byl a myslím si, že je to téma na dlouhou diskuzi. Já jsem teda popravdě sledoval ještě nějaký čas předtím diskuze, kromě toho, že jsem se třeba bavil s kolegy nebo přáteli, tak i na internetu vidím, že to jako vzbuzuje emoce, pozitivní, negativní, ale samozřejmě je potřeba s tím nějak pracovat. Takže jsem moc rád, že tady pánové přijeli, že nám to takhle odprezentovali. Jsem i rád, že jste se vy zapojili do debaty. No a ještě než se rozloučíme, tak bych vás tady ještě jednou pozval na náš další program, na festival Chaverut, který bude probíhat tradičně od 20. února do 20. března. Bude tady, myslím, spousta zajímavých témat, takže pokud je vám to nějakým způsobem blízké, tak se určitě přijďte podívat. Bude to asi hlavně formou tady takovýchto napůl naživo, napůl online besed. Samozřejmě potom budeme pořádat i další výstavy, další programy, takže určitě nás navštivte a jak už jsem říkal, v přízemní galerii máme vystavenou tedy současnou nebo poslední ročník České ceny za architekturu, takže určitě se přijďte podívat i tam. Konec konců realizace Helvština je vlastně získala hlavní cenu, takže i z tohle důvodu jsme to takto propojili.
Tak, děkuji vám za pozornost, děkuji za příjemný večer a budu se těšit, doufám, brzy zase na nějaké návštěvě. Tak děkuji a nashledanou. Děkujeme. Listening.